Tak, dneska jsem přišel domů z práce a Tomi mi začal říkat moudra o alkoholu. Tomášku, řekneš nám něco teda o tom alkoholu? Jo, když budeš pít alkohol, takže se pokakáš nebo usneš na lavici, anebo se pokakáš na židli. Prosím tě, a proč bych se pokakal na židli? To je z toho alkoholu. Jo. Jo. A ty piješ alkohol? Já nepiju alkohol, protože já vím, že s něho se pokakám nebo usnu. Aha. Takže je to OK pít alkohol? Není, jo? Jenom jedno nebo 2 piva si můžeš vzít. Aha. Třeba 1000 piv si nemůžeš vzít. To ne, jo. A co je alkohol? Je dobrý nebo? Dobrý není. Není? Ne. A ty budeš pít alkohol, až budeš velký? Ne. Nebudu. Ne. A pivo je alkohol? Pivo je alkohol. Jo. Třeba šampanské od dospělého je alkohol a dětské není alkohol. Není, jo? Ne. No, tak to je pěkné teda. Takže mi slibuješ, že až budeš velký, tak nebudeš pít alkohol, jo? Mhm. Co? Aha, budu pít alkohol nebo? Nebudu pít. Nikdy? Nikdy. Dobře. Slibuješ? Slibuju. Jinak mi dáš 500 korun. Jo? Víš, kolik je to 500 korun? Ne? Myslíš si, že tolik máš? Ne? Ani na tvém účtě v bance? Jo? Mám více než 500 korun. Kolik tam máš? Řekni. Něco přes 6 000 asi, že? 6 000. Jo? Tak jo. Tak dík teda. Tak čau. Čau.